Tak čaute, přišel nám balíček, tak ho jdeme otevřít. Tak, je to z Bonavity, protože prý jakože omluva, protože nedávno jsem v takový tý ovesní chia kaši našla kus nějakého plastu, z nějakého stroje nejspíš. Tak jsem to nafotila, poslala jsem jim to, oni se mi moc omlouvali. A tohle má být jako něco jako formou omluvy. Nic se neděje, jako zákazníka mě každopádně nestratili. Tuhle značku mám fakt ráda. Tak, super, těším, co tam je. Ježiš, tam toho je. Tam toho je, tam toho je. Nevím, jestli všechno znám. Jestli kupujeme pořád jenom stejné výrobky. Tak jo, tak jdem na to. Kokos, kokos, já mám ráda kokos. A cereální, černobílý kokosový. Hele, oni ví, že mám ráda kokos. Pecka. Tak na to se těším. Co tu máme dál? Ty jsou taky moc dobrý. To bych si možná taky dal. A ty jsme spolu už měli, jak tam jsou taky ty kousky čokoládky. Moc dobrý. Tak, tohle neznám. S celozrnnou špaldovou moukou a slunečnicí. To je něco jako oplatky. To neznám. Těším se, až to ochutnáme. Tak. Ječná kaše. To neznám, tu jsem ještě neměla. Ječnou. Dávám si ovesný. Tak, kuličky taky známe. Kuličky kupujeme. Když na ně máš občas nějakou chuť, viď? Cereální. Těším. Ve svačinka, až půjdeme ven s papučkama, tak si dáme. Tak, korflexy. Klasický žlutý lístečky, viď? Ty máme rádi do mlíka. Tak, ještě tady nějaký krabice. Takže, dobrá vláknina. Cereální snídaně, tak na to se těším. To jsem taky ještě neměla. Na ty se moc těším. A hlavně cereálie jsou dobrý na co? Na co jsou důležitý? Neví. Na trávení. Jo, na peristaltiku střev, Pepi. No? A špaldové lupínky. Taky. Vysoký obsah vlákniny. To je hodně důležitý na ty. Na střeva. Tak. A chceš to přečíst? Nebo? No a tady, to tady mi píšou. Ty to chceš přečíst? No tak to přečti. Takže, vážená paní Vinerová, dovolte, abych se vám jménem společnosti Bonavita omluvila za nepříjemnou zkušenost s naším výrobkem. Kvalita a spokojenost zákazníků jsou pro nás prioritou. Proto vám za váš podnět velmi děkuji. Naše oddělení jakosti se na základě vaší podmínky na daný problém zaměří. Doufáme, že i přes tuto nepříjemnost zůstanete našem výrobku nadále věrní. Budeme se snažit, aby tento výkyv v kvalitě již nenastal. Jako kompenzaci vám posílám dárkový balíček a výrobky Bonavita. Doufám, že vám budou chutnat. Děkujeme za pochopení. S přátelským pozdravem. Pak už to nic není. Tady máš. No, jak jsem řekla, já jsem určitě na značku Bonavita nezanedřela to vůbec. Prostě tak se stalo, no, jak jsem si malem vyloubila zub, no, jak mám jich ještě dalších, já nevím, spoustu. Takže vůbec nic se neděje. Každopádně děkuju. Co neznáme, ochutnáme.